Takže promiňte, nestihli jsme to dotočit, protože se vypla kamera a my... Takže já jsem měla, myslím, že 7, Eliška taky, nebo 6 a Vikča měla, myslím, že 8. Takže já myslím, že měla víc. Ale tak to je jedno. Pořadí, tak by já měla být 2., Eliška 3. a Vikča 1. Takže doufám, že se vám video líbilo. Chubby Bunny. Další bude fackovací challenge, což bude v sobotu. A všichni se dofackujeme, takže budeme ho natáčet na Vikčině oslavě. Ano, takže... A můžete si dát, když tak s námi dorta, bude potom privací challenge. No, privací challenge možná bude. Privací challenge, jak máš melonu. Takže jo, mějte se hezky a LTV se s váma loučí. Tak čau!